Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z Regain of the Crowns a z DLC Deadlands. My jsme objevili truhlu s penězma a teď jsme objevili truhlu s drahokamama. Ty bláho. A teď objevíme portál plnej... Ne, dobrý. Objevíme lidičky, tady je portál prázdný. Já si nepamatuju. Tady je človíček. Zatím nebudeme řešit. Já si nepamatuju upřímně... Pojedeme zpátky. Co je teďka za řekněme, denní dobu. Protože jestli mám čas jít dál prozkoumávat, či nemám čas jít dál prozkoumávat a obávám se, že úplně jako čas prozkoumávat nemám. Takže se vrátíme pro jistotu zpátky. Objevili jsme tábor teda za prvním, nebo před prvním portálem, nebo je to druhý portál vpravo? Jsem vůbec vpravo? Jo, jsem dobrý. Lidi jdou doleva, jsem vpravo. Druhý portál. Ojojoj. To je docela... No... Bude zajímavé. My budeme muset vybudovat řádnou obranu. Tyhle, tady dáme dva drahokamy. Kolik já jich mám? Dva? Počkej, to není dva. Počkej, on to zmizelo. Tři, pět, osm jich mám. OK. Oh, počkej, tady je třetí. What? Tři portály? Oh no, je tu někdo? Tady jsem to sebral, co? Tři portály vpravo. Počkej, lidičky, sakra, do prčic. Oh no. A to už nestínu vybudovat. Já se tady normálně... stínem to vybudovat? To nestínem vybudovat už. Už nastává... Wait! To je velká vlna, ne? Oh. Možná? Oh fuck, a já mám hrubě... Oh. Sakra, doktore, ještě čas dát Alt F4. Ještě čas dát Alt F4. No. Jestli tohle skončí tady, jakože... Oh ne. Oh ne. Počkej, najíme se. To vypadá, že dobrý. Vlevo to bude blbý. Vlevo to vypadá, že dobrý. Vpravo to bude blbý. Nebo to bude dobrý? Nebo to je signál, že bude teprve blbý? What? Ne. Ow. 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 Ow no. Rytíři, brnejte! Ne, já jsem to pokazil. Šmejdi! Vrať se ty šmejden! Pust ho! Wow! Pryč, mince? Hej! Pojď sem! Vrať mi ho! Ty hajzle. Nic. Jsem myslel, že to bude fungovat na ně. No, tak to je skvělý, ty bláho. OK, to jsem nečekal. Výborně, pojďme to tady postavit. To byla jedna. Lučišníky potřebuju. Já potřebuju hlavně tohle stavě upgradeovat, teda upřímně. Já potřebuju ty zdi do prčic. Já potřebuju ty zdi, ale... Pojď sem, jelene, pojď. No výborně. Oh, další jelen, pojď. A další jelen, tady je jelenů. Všichni pojďte Jeleni, do útoku. Pal. Jenže tady je jenom jeden blbec, který střílí do zdi. Tak je dloubáka, tyhle. OK. Zapte je! Střílejte! Mám já peníze vůbec na tohle? Já to ještě ani nemůžu upgradeovat. Teď to asi si chci vůbec... Tyhle, já tady nemám lučišníky žádný.
Já nemám shit. Já nemám ani peníze. Jo, jako abych... Ty vole, je před tebou ty, joudo. Ne, zap ho, dělej. Jaj. Upgradeujem to. Bude to upgradeovat už? To jde přece dvakrát v denně, ne? Mi neříkej, že to nejde. Aha. No, hurá. Aspoň budou nějaký peníze. To nejde, ty vole. To nejde. To je špatný to. Jsem možná měl koupit nějakýho... Lučišníka, protože by mi vydělal ty zlaťáky zpátky a ještě by vydělal nějaký navíc, že jo? Tyhle, teď se modleme, že mám dost peněz. Oh! To byly všechny moje peníze, mimochodem. To byly všechny moje peníze. OK. Ah, shit. Hoši? Co kdybyste oba pracovali na tý zdi? Jako... Hele, když tady byla vlna, tak už tady vlna nebude, ne? Teďka. Co? Že jo? Určitě. Vole, proč staví tu věž, když potřebuju tu zeď? Co tady? Tady se vykašlal úplně na... To je trošku takový jako nervy drásající. Nebo možná bude klid možná asi, co? Tuhle noc, když byla ta velká vlna. Jo, vypadá, že je klid. OK, OK. Ono to je všechno vždycky stejný, že jo? Vlna velká, pak je klid a tak dále, ale já si to nepamatuju tyhle věci. Což je pro mě dobrý v tom, že to pořád napínem. Jen mě trošku jako štve, že když se vám tohle vyupgradeuje zároveň, takže oni primárně staví věž a ne tu zeď. Přece jenom jakoby je důležitější mít postavenou tu zeď, ne tu věž, ne? Jaký trošku škoda. Tak a já mám spoustu lidí, ale nemám žádný peníze, což je docela blbý. Takže potřebuji nějaký lučišníky. Potřebuji každou minci, kterou... Joudo, máš minci? Ty vole, on má peněz, kde jsi to vzal? Potřebuji lučišníky. Tak, máme jednu minci, pojďme vykácet tady doleva něco. Tady vůbec není prostor. Jeleny taky pojďme nabrat nějaký. Ty se určitě vydáš tam, že? No pojď. Jsem ho překecal. Akorát je škoda, že nikdo z těch joudů nejde na věž, ale oni jsou přiřazený těm rytířům, že jo? Ty tam vleze ten jeden z těch lučišníků tady. Nebo ne? Nikdo tam nejde z lučišníků, zajímavý. Tak. Jelene, pojď ke mně. Tyjo, tady tenhle tábor hnedka blízko, to se mi nelíbí, protože to zavání, ježišmarja, to zavání okamžitým zbouráním. Škoda, že nemůžete dát tomu bankéřovi ty drahokamy, že musíte dávat do té krabice tam. Díky, Hoši. Pozdě, ale jsi nemehlo, neumíš střílet. Tyhle začátečníci, to je děs. Pojď sem, dej to sem, ti povídám. Hele, máš tady práci ještě. Jeden, druhý, třetí. Kácej. Vy nemáte mince, co? Žádný. Ty máš něco? Nemáš ani prd. Ty máš něco? Ani. Ně. Počkej, ty jsi střelec, ty bys mohl mít něco. To si píš, něco má. Tak.
On tam nechá ty peníze normálně vpravo. On tady nechá normálně. To je ekonomická krize tady pro mě. Nabereme ty lidi, jenom prostě protože to je docela dobrý. Mít spoustu lidí, že jo? To prostě chcete. Mít z čeho vybírat. A už tam šel. Už tam šel. Hele, jak dva zlaťáky? Máš mít tři zlaťáky, tři stromy si kácel. No, proto tam nechal ten zlaťák. Jelene, pojď za náma. Pojď za náma. Nebo ti tady sežerou démoni. Ne? OK. Mi chybí ten pes. Si tak chvilku říkám, hele, neštěká. Dobrý. Nikdo na nás neutočí. Ty šmejde! Ty hajzle, je ten mrňavej! To jsou sviňáci. Tady nepotřebuju vůbec bejt, sakryš. Tady potřebuju bejt, tady je méně lidí. Dobrý, výborně. Je už ten box připravený? Nebo takhle, pojďme se podívat doleva teda. My jsme to tady trošku takhle jako naverbovali, to je fajn. Já možná odemknu nějaký, to já bych si mohl poznamenat, počkej, jak to tady je, tady je tohle, že tady je ta mapa. Jsem si říkal poznamenat, abych si to spíš propočítal, co tady všechno je, protože tady je ta ještěrka, tady ten brouk, hermit tu je, důl tu je, na to potřebuji peníze, ale to je jedno, na tohle potřebuji všechno drahokamy, na hermita potřebuji drahokamy, určitě hermita si odemkneme, ne? Nevím, co tady je za hermita, nevím, co je tohle z toho. Tohle z toho. Tak jako tohle z toho. Jo, to je ten hrdina nějaký další. Jo, okej. Okay. To potřebuji taky peníze, nebo na to potřebuju? Drahokamy nejprve. Každopádně... Hermita, a teď nevím, kde byl, jestli nalevo. Jestli byl nalevo. Hele, tady to pokácíme. Mám dvě mince sebou, tak ty si vezmeme s tím, že je... Zadně si koupíme lidi nový tady vlevo, jestli tady budou někde. No popám si. A vyrazíme dál. Tady je tohle stůl, to je drahý. To je ten důl, že jo. To je drahá sranda. Pojď, Jelene. Já prdím na tebe. Tě možná vezmu zpátky. Jeden portál. Druhý jelen. Já potřebuji peníze na hermita možná vlastně, co ještě? To by možná taky nebyl úplně marný nápad si nechat zlaťák na hermita, nebo dva radši, kdyby se skočil zase z nějakého mně neznámého důvodu. Kurňa, to je daleko. Ty krásu, další truhla na drahokamy. Sjáte srandu, ne? OK, to už oficiálně není kam dávat. A tady jsou lidi, což je strašně daleko. A tady další portál. Hele, já jedu zpátky, už tohle nemá smysl. Tohle je strašně daleko. Dál se nedostaneme teďka. A já furt nevím, jestli vlevo nebo vpravo je přístav, že jo? Jako teoreticky zničit musím všechno tady. Ale... Co dřív? Jako dřív člověk chce asi ničit ty portály ve straně nebo na straně, kde je přístav, že? A protože tady už to bude drahá sranda, jako... Tady bude drahá sranda odjet. Jsme stihli tak, tyjo, ještě, že jsem se obrátil. To byla má hotová intuice. Šestý smysl. Tady už to bude drahá sranda se vracet sem na tenhle ostrov, pokud tady nebude přístav. Znovu stavit tu loď. To nebude jen tak, ale to nebude jen tak. Tady by mohli mít už hoši docela dost peněz, za předpokladu, že tady bude docela dost lůčišníků. Těmhle tady padají nějaký peníze. Ty vole, já už nemám prachy, OK. Teda já mám příliš mnoho prachů. Prachů. Tihle mají taky moc prachů. Já potřebuji uskladnit ty drahokamy teda mimochodem. Což uděláme? Mám nějaký volný lidi, já nemám už volný lidi, že? To je blbé. Přičkáme vlnu. Nebudu se přibližovat k lučišníkům. Teoreticky bych mohl dát něco bankéři. Něco málo. Počkej, ty máš určitě prachy, že jo?
OK. Zdrhl srap jeden. Tady je méně lidí, ale já nechci, aby mi dávali peníze, já to nemám kam dávat. Ne, vypadni. Nepřibližuj se ke mně. Nepřibližuj se. Ne. Tak co? Vlevo se zaply portály. Bude útok vlevo? Já tě varuju, jestli mi spadne ta mince dolů do té řeky, tak tam pro ní skočíš normálně a nevyplaveš, dokud ji nenajdeš. Hej, on mi zabil toho stavaře, proč tam leze ten blbec, blbá. Dělejte. A výborně, tak. Ta bedna byla tady, nebo... Vyžaduje ta bedna nějaké, jakože... Má to nějaké pravidlo? Ona byla vždycky u lodi, ne? To je jako kdybych začal s opravou lodi, tak se tam objeví, mi přijde. Nic, ale tak to utratíme. Tady vyleze jeden nějaký blbec, že jo? No, tady vyleze Broke, ne? To je jasně. Tady byl Hermit, myslím, že. Na téhle straně nebyla Chajda tady? Perníková chaloupka. Ne, ale jsou tu lidi. Vole, na druhou stranu jsem ti to hodil, blbou, ne? Tady tenhle je udál, ten je za peníze, že jo? Jasně. Tebe nechci. Perníková chaloupka. Tady je další asi mount. A tady už je konec. Jep, tady se najíme. Jdeme zpátky a je po celém dní. Prčic. Dobrá, že ten box nad drahoukami, pokud se nepletu, tak jsem vždycky objevoval u lodi. Ale teď tam mám takový pocit, není. Takže asi, aby se objevil, tak musíme začít s rekonstrukcí lodí, nebo jako to spustit nejspíš. To znamená, tam zaplatím ty dva zlaťáky a on by se mohl objevit, že do příště snad tam něco v tom smyslu. To by teoreticky mohlo možná fungovat. Brouku. Já bych je rád vyzkoušel, tyjo, ale tři zlaťáky není moc, že jo. Možná, jestli budeme bohatý tady, ty dvě zdi tady vedle sebe, to je super. To je paráda. Jestli budeme na tomhle ostrově bohatý, což teda o tom pochybuju docela asi, ale kdyby náhodou se nám poštěstilo, tak bych teda jakože asi volil to vyzkoušet. Hele, rozhodně potřebujeme jednoho stavaře ještě. Máme tři, potřebujeme čtyři, tak. A já potřebuji udat ty... Tuhle noc nemůžeme. Tuhle noc nemůžeme na tu loď. Protože... Oni tam půjdou stavaři, že jo? To není jen tak. Nebo možná tam půjdou. Tady vždycky u toho byla někde prostě ta bedna. Kikiriki. OK. Jo, ono to stojí... Já myslím, že to stojí ze začátku jenom dva a ono to stojí tolik, OK. Jako peníze teďka budou asi nějaký. Vypadá. Když mě tady nenechají a neseberou mě démoni. Tak, ten už zase utíká pryč, utíkej. Jeden luk. Už utíkaj za náma. Tady mi přijde, že je furt slabší obrana na téhle straně. To znamená, tady budu spíš vypomáhat. Než na té druhé. Mě to zvládnou sami. A mých je víc. Oh, shit. Oh, no. Oh, chili! Ne. Oh. Jo, těch je. To si játe srandu, ale nejsou ještě tolik upgradeovaný. Ale už to začíná být čím dál tím horší. Tak jo. Tady už to zvládnete, co vlevo.
Ježiš, tady nic nebylo snad ani, ne? Hele, pojďte vlevo. Jo, tu loď. Prvé, já se potřebuji zbavit těch drahokamů, já nemám jinak místo v tom. Já nemám místo v měšci. Měšci plný. Tak. Já nevím, jestli to jako vyspawnuje tohle, nebo... Jestli se to třeba objeví časem? Nevím. Pojďme vykácet ten zbytek. Tak. Pojďte mi dát peníze. Všichni. Dík. Ne, ne, vole. Ach jo, nedávej mi to. Máme se rozšířovat. Tak. Proč se zboural? Se tady postavilo a hned to zmizelo. Pojď, dej to sem. Postavíme... Jako já bych mohl klidně zautočit na portál, že jo? A jako v podstatě ho zničit, ale... tu vlnu bych pak nepřežil, si myslím. To by byla trošku horší, jako... to by byl horší příběh. Farmáři, ok. Farmář se mi tady spawnul. Ok. Vy musíte mít nějaký peníze, mi neříkejte, že nemáte peníze. Ono tady to za stolik není, že jo? To tady blokuje ten tábor, ale zase je to... Je to zase příjem lidí strašně blízko. Ten se mi, toho se mi prostě zbavovat teďka nechce. Můžeme udělat tohle teda? Jste mi to psali do komentářů, ty věže, takhle jako mimo. On je to jako docela dobrý nápad, ale taky to, taky to vlastně způsobí, že mi ty lidi... Že pak nebudu mít, že jo? Že tam dávám dalšího člověka vlastně na věž. Hele, já dám pár penízků do toho, já dám pár penízků do banky ještě. Ať tady máme nějaký... Tak... Dobrá, a vy mi dáte peníze nějaký, že jo? Máte peníze? Nemáte peníze, proč nemáte peníze? Mějte peníze. Tady zhodla ta levěž je v pohodě, protože je hnedka úzdí, jo, tak to bude docela... Ten kohout to ani nestihl dokokrhat. On ho ani nenechal dokokrhat, chudá kohout, ty bláho. Tady je to třeba dobrý, tady bude zeď, jo, a tak bude zase u té zdi, tak je to fajn, pak když to třeba vyupgradujeme a budou tam dva, jestli to teda někdy udělám. Ale tady ta věž je zase jako pak strašně daleko od tohohle, od té zdi další. A on je neběhlo, on se netrefil. Možná bude střílet dozad, ne? Střílí dozad, ale... No, ale netrefuje se. A už nemá dostřel. Ne, má, ale prostě se netrefuje. On to zkouší. Ty vole... Ne, on je prostě jenom levej. Jo, on má dostřel. On má dostřel, jen je prostě úplně totálně... levej. OK. Tak, my máme tady farmáře. To je rozhodně jako dobré. Tady by to chtělo ale rozhodně teda další jako zeď ve smyslu... Hele, co ten pitomej, co ten box? Ten tady není, takže to není tím spjatý, okay. Kurňa, tak proč je to, proč se mi vždycky objevuje box? Kde se mi vždycky ten box objevuje? Nebo je prostě někde zarostlý a já ho musím odkrýt. To je taky možný. Tady je zeď zatím, ok. Tady bych dal zeď, asi teďka postavíme, abychom měli farmáře.
No zdravíčko, farmáři Lištroje, skáknu si jenom na chvilku. Ovce hopkavé. Vždycky vzpomenu na farmáře Listra. Tyhle, já mám zase plno. Tududu. Prioritou je zeď. Farma počká, farmáři počkaj, co se verbování týče, prioritou je prostě zeď. Postavím zeď a donutím ty démony to zaplatit. Tak. Cool. Teď už můžeme započnout farmu. Ty vole, vidíte to? Oni přestanou stavět a jdou stavět farmu. Ta priorita toho stavění tady je trošku taková jako... nelogická. Teda aspoň pro mě. Možná to má nějakou logiku, nevím. Ale zatím ji tam nevidím. Přijde mi prostě, že věž je nejdůležitější prvek nebo stavba, budova tady. Hele, další dva, ty jo. Příští den bychom mohli postavit tady zeď. To by šlo. No počkej, já si spíš upgradenu toho farmáře. Aby mi nechodil furt domů. Hele, naverbuju tebe teda. A ten farmář upgrade stojí 8, co? To je docela dost, to nemám teďka. To rozhodně nemám, mám tak 4, 3 zlaťánky, 3 zlaťánky. Možná teďka budeme mít dalších pár. Jo, teď budeme mít rozhodně pár. Tak. Ještě by to mohli, jo, mi se tam nevejde. Do prčic. Ne, dělejte. To jim tam nenechám. Ty dva zlaťáky jim tam nenechám. Šmejdům jedním chamtivým. Tak. Máme farmu, koupíme dalšího farmáře. Nevěrpujeme. Určitě bude chtít dalšího lučišníka. Tak. Dobrá. Je zase tady zástup normálně, dobrý, to už zvládnete. Ten to tam kosí ze zádu, to je krásný. Uši, uši, jak jste vedy tady? Farmáři, farmařty, tady nikdo? Tady normálně nikdo. Tady se na to vykašlali dneska. Si řekli, že dneska na to prdějí démoni tady na téhle straně. Tyhle, kde ty jsi vzal zlaťák, prosím tě, kde ty jsi vzal zlaťák? To mi vysvětli. Tak, 9. den. No, 9. den na tomhle ostrově. Vypadá to zatím, že jsme se tak trochu možná stabilizovali. Ovšem vpravo je to zatím takové velmi bídné. Nemáme totiž peníze. A nebudeme mít pak lovné území zde, jakmile tady. Vykácíme tohle a prodloužíme to dál. To bude nemilé, ale ten tábor je tady prostě potřeba. Se nedá nic dělat. Ta tráva bude růst dál, ne? Když tady postavím teďka zeď. No, budeme to muset hold vyzkoušet asi. Nedá se nic dělat, budeme to muset vyzkoušet. Protože potřebujeme tak nějak mít dvojitou obranu tady. Hele, jak je to s tím mám? Jak je to s těma útokama, těma jako řekněme odvetnýma útokama? Když zničím portál vlevo, ta vlna přichází zleva nebo zprava? Já mám pocit, že zprava, že jo? Vždycky z druhé strany. Teda záleží asi, jestli tam ještě jsou nějaký portály, ze kterých to může vycházet. Oh no, máme nějak divně ty... Ale tady máš nějaký mince, vem si to. Tak, já musím dobudovat tohle. Výborně, hoši. Ale tráva tu nějaká zůstala, to snad bude stačit. Trošku, hlavně potom nešlapejte ty normálně, opatrně. Jděte po cestě kolem, ať mi to tady jde to. Neudusáte. Tak, rychle ještě tohle.
a máme zeď kamenou. Jeden člobrda a druhý to ještě není? OK, druhý to ještě není. To se nedá nic dělat, s tím si musíme vystačit. Tyhle, ten portál je tady strašně blízko. Abych řekl, že ten bude první na řadu možná. Vy jste nemihla. My mohli jít první na řadu. Tady se mi postaví co? Tohle z toho. To jsem z toho teda úplně odvařený normálně. Ten mi tady rybaří. Helejte se, ježišmarja, 30 minut, 31 minut už tam je. Už to tady vidím. Já si myslím, že pro dnešek by to mohlo tady z tohohle stačit. Tak jsme se stabilizovali na čtvrtém ostrově, to je krásný. Ale jestli přežijeme, tyjo, to se dozvíme asi až v dalších dílech normálně. To nic jiného nám nezbyde. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Kingdom to Crown z DLC Deadlands. Pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like a nebo klidně napište i nějaký komentář. No a já se budu těšit na příště. Tak čau.